Petr Roupec, Loučka, hodnocení utkání. Tak myslím, že jsme hráli dobrý zápas. Vedli jsme 1-0, pak nás podržel golman. Hosté měli penaltu, zastavu 1-0. Petr Podmol chytil, nás podržel, pak jsme dali druhý gol. A myslím, že super zápas. Měli jsme šance, mohlo to být víc. A myslím, že super.